Jaro bude opět plné hvězd. Překvapení. Je to pořád stejná historie. Patrick Swayze zazáří jako legendární duch. Cítím tě srdcem. Matt Damon se vzepře vlastnímu osudu. Já tady neumřu. Malého nácíčka se pokusí převychovat Scarlett Johansson. Ach, Jojo, je to fanatik. Benedict Cumberbatch se v boji spoléhá na válečné koně. Je mi ctí jezdit po vašem boku. A o záchranu celé Narnie se postará Ben Barnes. Buďte silní, nevzdávejte se. Květnové filmy ve znamení naděje vás čekají na Max.